Vůbec nevidím v sálu, ale to je úplně jedno. Ale vnímám, že tady jste a že tu energii naši jako vnímáte, to je super. Tak. Jo, nejsem ďábel, jak se říká. Poslední dvě nebo tři věci našeho setu dnešního. A tahleta věc má pracovní název Sakr. I'm
Trošku díl, aby jsme dali prostor dalším kapelám. Dáme poslední věc. Tento soubor se nazývá Silent Session. Facebook, Fanzone, stránky EU.cz a tak dál. A děkujeme, že jste tady byli takhle a užívali jsme si to stále. Bylo to skvělý. Jde se moc hezky. Poslední věc. Noční lovec. Když nevíš, tak on si ráje, co ty máš, co má můj.
krásně. Na basu vám hrál k tomu všemu ještě pan Leoš Gerli. Na bubínek pan Jirka Jandura. A já jsem vám tady trošku zpíval a moje jméno zní Honza Stolešan 126. Dobrou noc. A je to. Díky. Díky moc.